Čau magáčci, vítáme vás u dalšího behind the scenes klipu. Tentokrát je to Most Wanted na skladbu Co ty oči od interpretů Izomandias a Nektendo. Yeah. Mám věk na to bejt OG, ale cítím se na 18. Reference nemusím krást, já mám svý. Rysuj, co tam máš, jestli to teče, budem pít. Budem bejt, žore high, kde jsem já, tak tam jsou voci, budem být. Budem zlý, koukni do očí, ty nelžou nich. Vážnější, vole, a nasranej trochu. Na srdce, vole. Mám věk na to bejt OG, ale cítím se. Musíme ještě pojít takhle, jakoby začíná se trošku pravé. Jo, super. Hej, pán. Já dokážem být ještě víc pod ledu? Už moc? Ne. Víc úsledně. No, to si prdělí. Já v těch dvou kalhotek, co mám na sobě, to praskne mu mojí. Ne, možná! Komu že si vypila drink? Dominikovi drink. Uuu. Ale on by ho nechal vypít a teď chce další, tak já nevím. Město by bylo. Nevím, co chce. Co je, že máte, že co? No, vypila mu drink. Ne. Dobrý kovi. Obou. Ha. Možná jako zběhne toho referénu se to hodí. Tak jo, máme, přesouváme hotel. Teda teďka se přesouváme na lokaci číslo 3. Jedeme na ubytovnu, kde je vlastně taková stará, volezlá chodba se starýma zářivkama, bude to podle mě skvělou atmosféru, tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat na kameře. Budeme tam používat takový starý filmový trik, který se jmenuje Vertigo efekt. Je to vlastně, řeknu vám to tam. Poznáš, až když teče do bod, mám 10 osobností a každá kokot. Viděl jsem tě, smí tě, má na provázku jak jojo. Seš prdeli, ne, nejseš poho. Shoutout. TK. A jeho ohnutá noha. Na tyke! Kdo to má? Sputnik, ne? Na tím tracku. Nohy vohlí do x mrde znamená, že nejsou vůbec rovný. Pojď! Běž! Jsi speciál? Tak když už. Když už. To je psí chuť rumová. Tak to mám rád. Já jsem byla zhavaný tak přibitá rumu, že jsem to od té doby neměla. Takže teďka to pí. Jsi ready? A z flašky jdeme? Jasně. No, pojď. Pak si dáš ještě jednu chodbu. Napij. Pořádně. Se přetiskuje. S chlastem. Já nemůžu, já řídím. Ty vole, on ne. Je ne asi. Já to je hrnáčka, veď. A pak se to chtěl dát. To je džus. Jablečný. Se rádi dvě, to znamená, že to je 2x7. Jak se říkáš 7? 7. Ale v jazyce jako je áňos. Já jsem měla španělštinu, měla bych to vědět. Sevené do áňos. Počkej. Uno? Je uno je španělský? Jedno. Ano, to je jedno. Ale tak, když máš 3 lety, tak to můžeš 6 lety tím pádem. Tak to záleží od který stavu. Hlavně tady to je tmavší. Tohle je světlejší, že tady to bude mladší. Jo. Kámo, my jsme byli na Havaně. Jasně. My jsme byli s Horan Klepem na exkurzi, kde se to moje vyrábí. My víme, kámo. My jsme na ty sudy takhle jsme hladili. Takhle jsme hladili. Takhle jsem ho objímal, než jsem nacítil ten sud. Mě bylo asi 16. Ty Natálie. A on je hodný, jenom prostě musí na začátku rovnou dostat přes prsty. A jinak je hodný. Ale bože. To nic, hele. Pustí nad lobem. Ty jsi čory, jste hrozný. A to se mi nevěděl do kapsy. To ne, no. A viděl jsem, čapnul jsem. Ty jo, asi jo. No. Viděl jsem, čapnul jsem. Využil situace. Yes. Nestojíte nakonec na prostředku, potřebujeme tam vidět konec té chodby, aby ten vertigo fungoval líp, takže vždycky ten, kdo lepuje, tak ideálně třeba tady by měl být. Tady v tom světě. Takže vlastně vždycky si střídáte strany takhle. Dobře, pohličím. Fyzicky, když se na ní koukáš, tak to není to? Já, jo, ale já jsem to musel říkat, jo, střičevi. Jseš prdeli, ne, nejseš poho, má tě v pasí, těžko dostává se z toho. Jsme bez tu, bez takhle.
Last of Us, krysy mají masky jak Fantomas, nebo jak Zoro Banderas. Pravda ta se vždy ukáže včas, sám na sebe si děláš pas. Shadow Zona 7. Zrovna jsme dorazili na poslední lokaci FZG Studio. Za náma je obrovská LED obrazovka, na kterou promítáme animace, který jsme tvořili na míru na skladbu. Promítáme na ní vlastně záběry, což je kredit, dávám kredit, vymyslel to Jakub Vlček aka Izomandias. Já jsem už na to trochu stěžoval, že nedostává dostatek kreditu, tak to sem dávám takhle jako 100%. Záběr z jiných scén, které jsme už dneska točili, takže kluci vlastně tam připravujou, synchronizují záběry se skladbou a to potom pouštíme jako vlastně místo playbacku klasického YouTube, tak spouštíme i s tím konkrétním záběrem. Takže dosvítíme, připravíme a jdem na to. Za vás, kde jste tam byli jakhle vynalíčený, jak je to píčové? My tam za váma serpovali jako... Ještě k tomu je. Za váma. No co se dá dělat, nedá se svítit. Nemyslíš tyhle? Let, ne, let, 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 ale to už je taky napadlo. To můžeme se na to podívat, jako když už no. Projekce na projekci, na projekci, na letce na projekci. Prdel. Já ti dobil telefon, ty čuráku. Pojď se slova na P. Slova na P. Prdel. Už bylo, už to bylo tohle. Pankrát. Styrčák. Protože to bylo princezna. Strašný slovo. Pekel. Potok. Zatím nejhorší slovo, co jsme slyšeli dneska, plošina. Medvídek pů. Ne, to je m. Kam pů. Pů. Paprika. To je aj hovínko. Poklopec. Po... Ten z něm dneska otevřený. Aha. Ploute. Ty, kolik dáváš, moje chcelky? Do vyčerpání. Ne. To ještě ne, ne? Takže Řezika. Že už taky bylo. Tak. Řepa. Gusta. Po mně nebylo. Po mně nebylo co. Co je? Toto. Ale máme tady ten klímek s tím bokem ještě? Uděláme jeden záběr na tohle. Ty jsi klímek s bokem, vole. S bokem? Žit. To jsem říkal. Já vím, že jsem se díky moc, že máme hotovo. Zatleskáme si. Díky. Tak letka už je zasnutá, poslední scéna je natočená, za náma už se balí zbytek techniky. A vy jste dokoukali právě další behind the scenes na The Mac s klipu Most Wanted. Klip už je online na Most Wanted, takže pokud se ještě neviděl nebo neviděla, utíkej se na to podívat a chci dát shoutout celému týmu Most Wanted, celý produkce Beze strachu, celému The Mac, tady celému Milion Plus samozřejmě. Je Natálie tady za kamerou a bylo to super natáčení, stihli jsme to podle mě do konce 12 hodin, takže paráda, spokojenost a jde se dál. Díky, mějte se krásně.